Léčba zářením neboli radioterapie je jedním ze základních způsobů léčebných u nádorů konečníku. U nádorů střev jako takových, to znamená ve vyšších partiích trávicího traktu, v oblasti střev se radioterapie používá velice zřídka. V léčbě nádoru konečníku je indikována radioterapie tehdy, jestliže se jedná o onemocnění, které je lokálně místně pokročilejší, to znamená, že ten nádor prorůstá celou stěnou střevní nebo do okolí střeva, anebo jsou tam pozitivní uzliny v malé pánvi. Potom je součástí komplexní léčby i léčba zářením. Může se zařadit jako léčba předoperační neboli neoadjuvantní, většinou v kombinaci s chemoterapií. Předpokladem je zmenšení nádoru konečníku, zlepšení jeho operability a u části pacientů pomůže k tomu, že se následný chirurgický výkon je resekční, to znamená, že se ta část střeva odřízne, zresekuje, ale je zachován vlastní svěrač konečníku a má teda pacient zachovanou pasáž střevní, nemusí být provedena stomie. U karcinomu rekta se radioterapie používá dvojím způsobem, a to v indikaci buď předoperační, anebo pooperační. Použití předoperační i pooperační má srovnatelné výsledky, srovnatelnou prognózu, a proto spíš záleží na tradicích každého pracoviště, případně na regionech či kontinentech, jak se léčba používá. V Evropě je častější použití předoperační, zatímco třeba v Severní Americe převládá radioterapie pooperační. Léčba radioterapií, ať už před či pooperační, se velmi často kombinuje se simultánní chemoterapií, která zesiluje efekt radioterapie, snižuje pravděpodobnost recidivy nádoru, ale zároveň i zesiluje vedlejší účinky, a proto je vhodná pouze u jedinců ve výborném celkovém stavu a bez zvláštních a dalších přidružených onemocnění. Typická délka trvání radioterapie je kolem 4 až 5 týdnů. V předoperačním podání se léčba aplikuje většinou kolem 3 až 4 týdnů. V aplikaci pooperační jde většinou o 5 týdnů plus minus denodenní léčby. Tolerance léčby je poměrně dobrá. První polovinu terapie pacient snáší prakticky bez vedlejších účinků, které pak nastávají spíše v druhé polovině léčby, typicky koncem třetího týdne radioterapie. Je potřeba si uvědomit, že léčba zářením je léčbou lokální, to znamená, že účinky i vedlejší účinky nastávají pouze tam, kam se léčba aplikuje, což je rozdíl od léčby systémové, která má vedlejší účinky i systémové mimo aplikovanou oblast. Hlavním a typickým vedlejším účinkem je lokální podráždění ozařované oblasti. To znamená častější nucení na stolici s různými nepříjemnými pocity typu pálení nebo urgence. Velmi často bývá pálení, řezání, přimočení jako následek ozáření močového měchýře, který leží těsně vedle. Pacienti chodí typicky v noci častěji močit, udávají pálení, řezání, nepříjemné pocity. Občas vídáme, a to zejména pokud se radioterapie kombinuje s chemoterapií, vídáme změny v krevním obraze, většinou snížení v bílé krevní řadě, takzvaná neutropenie.
Během té léčby může dojít nejčastěji k průjmům, které jsou způsobeny tím, že ozářením dochází k zrychlení činnosti střevní, nestřebává se voda a to, proto vznikají průjmy. Dá se tomu předcházet eventuálně úpravou diety. Další komplikací, kterou vídáme, může být podráždění močového měchýře, kdy sliznice močového měchýře je překrvená a pacient to pociťuje jako častější nucení na močení a častější močení vůbec. Pokud se nežádoucí účinky objeví, pak by pacient vždy měl o nich informovat neprodleně svého ošetřujícího lékaře, který o něj pečuje během ozařování, protože existují léky, které a doporučení, které tyto nežádoucí účinky výrazně zmírňují nebo léčí. Jedná se jednak o úpravu diety, o určitý pitný režim a vedle toho samozřejmě i léky ve formě tablet pro kožní reakci ve formě mastiček.